Tak jestli to někdo nevypne v tomhle momentu, kámo, tak si myslím, že máme hodně slibnou kariéru. Jo, pojď menče. Co je natáčí do bíči? Tebe, vole, ne, asi. Prostě do selhání, když už prostě seš selhání, vole. Ty píčo. Co? No jako, dej ten telefon na stranu trošku. Jako na stranu? Tam, přesně tam, tak. A když to ukáž? To nejsem já. Ty píčo. No co to vidíš, mekáči? Já nevím, na co tam budou mít v těch meníčkách, kámo, takový ty vole. V té aplikaci mám nějaký tam 4 Big Macy bez housek nebo co. Já nevím, co si dám. To bude brutální. Takže jsem strašně, kámo, stripy, vole, píčo, to si dáš, kámo, 3 stripy, vole, jsi tam za 130, vole, kámo, to se někdo úplně posral, ne, vole. Jo, až když to přestane blikat, abych neměl kolik, asi 8 bodů, vole. Co? Jo. No, protože to uděláme jako ten, tlustý fotr. Takže máme hranol, objednali jsme hranolky, nějaký menu. A přežijeme se jak z hovna. Jo. Konec recenze. Tak hodnocení McDonaldu? Ty kámo, jako bylo to dobrý, ale já si myslím, že to je, jak je to nově otevřený, že jo. Takže to prostě jako, že ti vole dávají rance, kámo, třeba já jsem si dal vole double cheese. Dal jsem tam do toho vole další maso, alebo fakt jakože odskočený jak svině, kámo. Jo, jako to je dobrý, ale tak ten zbytek, jako tak samozřejmě se přežereš, no radši bych si dal se hovězí z rybí, že jako tak v nějakým vole dlouhodobém horizontu, že jo, tak když to teďka vypadlo takhle, tak v pohodě, no, možná asi hodnotil bych tyhle, tak jako mekáč, vole, no, tak co bych si od toho čekal, no, mekáč je mekáč, no, tak člověk se nají, vole, nějakým stylem a na pohodu. No. Takže dneska, co je dneska? Dneska je Clash of the Stars. Jo, dobrý to bylo. Ne. Ne. Já jsem měl poslední zábava, takže nedáme si nějaký záda, bicák a pak se půjdeme nažrat, no. Aby prostě nebudeme jenom žrát, že jo, aby to vypadalo, že něco děláme. Ale když něco děláme, tak si prostě musíme nažrat, že jo, tak to je prostě jasný a jdem na to. Jako na můj pomal. Tak. Dáme tam 3 série tady to hlava do píči. No. Udělali jsme backday, nějaký bicák, jedem teďka to do Butovic, no. Přežrat se do hoven, ne, jdem se přežrat, máme nějaký jednoduchý, hezký refídek, nežádný se spráskat do hoven, ale jo, bude to snad to bude dobrý jako vždycky, a nebo je to nějaký totální fail, protože neděle, vole, kdo by tam kurva chodil v neděli, že jo. No jak se říká vždycky v těch videích, nebudem to zdržovat a jdeme na to. Permaba. Co? Takže kam jdeme? Jdeme se najíst, ne? Kámo, co se mě furt ptáš taky ty stupidní otázky, kámo, jsi úplně dementní. Já na někdo sedíme, mě. Jak dlouho jsme tady? 3 minuty. Pocity? Tak dal jsem si toho málo, ale jak už jsem v dietě, tak jsem si dal málo. Nedával jsem si žádný cheesecakey, co tady jezdili. Jenom vlastně losos rejže jsem si dával. A ne, dobrý, tak jako tohle jsou jedno z těch lepších suši, no, jako když už jsme na nějakých byli, vole, a jsem tam to jako totální žumpa, no, ale tohle je prostě dobrý, no, jako, to je hodně, je to velká variace, není to stejný. Vždycky mají vlastně nějaký čas, jezdí něco, že jo, třeba nějaký sushi nebo nějaký krevety a tak dále, takže
Že jako čilec, no, je to jak nějaký, vole, to asi nebude jmenovat, ale nějaký sushi, vole, co tam jezdí ty totální žumpy, tak to úplně jako není dobrý, no. Ale dneska jako docela chill, no. Nic, tak bylo to dobrý, kam se půjdeme příště přiježrat. Ne, nikam, jako to je, jsem v dietě, to bylo jenom takový vtip tady to se nestalo. No, backday byl dobrý, to jste viděli toho hodně, jo. A nic, no, tak se uvidíme zase někdy příště. No nic, jako doufám, že další Clash of the Stars bude, bylo to fakt skvělý, vole. Vyhozený peníze. Tak někoho vyzve do Clashe, no, kámo, tyhle. To fakt ne, vole, tak to fakt ne. Nic, no tak, jak se vždycky říká v těch, ty streameři a tady ty, a spíš youtubeři, tak říkají lajkujte, odebírejte a sdílejte, vole. Asi. Čest práci.